Čau. Apple vydal nové produkty, absolutně potichu, jakože tichošlápci, z M4 se přechází na M5, jako absolutně žádný problém s tím nemám, myslím si, že to může být zajímavý, ale co mě u toho krapítek rozčiluje, jsou ty sliby toho extrémního navýšení výkonu jo, 1,6x rychlejší, 3,6x rychlejší, 1,7x rychlejší, jo, uvědomujeme si, že to je třeba plus 60% a podobně. A specificky se to teda týká, MacBook Pro je s M5 a iPad Pro je s M5. -kou. Já tady mám takovou jako, já s tím mám trošičku problém, vlastně takový jako svěděníčko, v první řadě je fajn, že zachovávají ten sleek design, je fajn, že jako do toho šlapou a opravdu Apple iPady jsou ty a proučka, speciálně proučka, jsou fakt ty nejlepší možný tablety. Nemá totálně, tenhle ten tablet nemá žádnou konkurenci. Jo? Ale trigruje mě třeba speciálně tahle ta věc. Zběsile rychlí. Další velký skok pro AI na iPadu. To je první věc. Apple má AIčko úplně na kulový. Nemluví o tom, že flexej s AIčkem, který nejsou schopni dodělat a vodemknout pro Evropskou unii. Jako vůbec. Tam prostě jako ne. Nemluvím o tom, že to AIčko je nefunkční. Ať už vezmu nějaký retušování fotek, nebo nějaký generování obrázků a tak dále, to AI je úplně, ale kompletně v pasti. Co mě se osobně líbí, je samozřejmě ten sleek design, je sleek styl, docela mě štve, že už zůstali jenom u Magic Keyboardu, že nepokračují v těch původních klávesnicích, které byly na zalomení. Dá k tomu asi není co říct. Stejná tuška, tenký design pěkný provedení, výborný displej, výborný výkon. Já když jsem si kupoval iPad Pročko M4 před rokem a něco, tak jsem přecházel z iPad Pročka M2. A už oproti M3 iPad Pročku sliboval jako obrovský nárůst výkonu. Jo, jako taky. 30, 40%, neříkáme to v procentech, tak 1,6 krát rychlejší, 1,4 x rychlejší a euh, bavil jsem se s borcem a tehdy na iStyle prodejně, tady v Folomouci. Ukazoval jsem jim, jak funguje se svým iPad Pročkem M2 a frajer mě tehdy říkal, hej, ty jsi snad jeden z mála, který to vůbec používá tak, jak by to používat měl. Naprosto většina lidí si to proč kupuje na Flex, aby ukázali, že na to mají, protože to fakt drahá věc grafické práce, hodně velký obrázky, takovýhle různý obrázky, toto je dělaný prostě, toto je moje grafika, jo? A um, ať už kreslení, nebo střih v DaVinci a podobně, myslím si, že ten iPad Pročko jako využiju a hodně ho využiju na cestách. A i tak ho nevyužívám na 100%. Tak jsem čekal, že třeba bude jako hodně velký, enormní zrychlení při exportu 4K videí. Jo? Ani vlastně ne. To navýšení výkonu tam nebylo tak ultimátní. Jedna věc teda se odehrála a to ta, že jsem mohlo použít víc vrstev a tvořit ještě větší obrázky. Ale to není lepším procesorem. To je tím, že jsem si koupil, koupil iPad Pro M4 s 16 GB ramek a jedním terabajtem prostoru vevnitř. Protože Apple, nevím, záměrně jdu se podívat, jsem na to zvědavej, Apple totiž nabízí takový jako trošičku zlej nesmysl. A je to i tady. Ano. Jaký úložiště si chceš pořídit? 256 a 512 GB mají 12 GB ramek a 9 jádrový CPU. Kdežto 1 TB a 2 TB mají 10 jádrový CPU a 16 GB ram. Tohle toto je hrozně blbě u Apple schovaný. A nelíbí se mně, že to tam pořád mají. Toto je... Toto mně prostě přijde... Jak to říct, no... Přemýšlíš nad tím, proč tyhle ty verze jsou tak levnější a najednou je tam skok u toho terabajtu a dvou terabajtu jako hodně rapidní skok nahoru. Jako o 12 tisíc. Přemýšlíš proč. A nikdo ti to neřekne. Nanotexturu upřímně bych taky neřešil. Radši si koupím paperlike. Ať už sklo nebo folie. Já mám teďka sklo paperlike, jsem s tím mega spokojený. Absolutně ultimátně spokojený. Hlavně v rámci klasického skla, ať už paperlike folie nebo skla, si můžu vybrat, jaká ta folie nebo jaký to krytí toho displeje mi vyhovuje. Tady dostanu danou nanotexturu na zdár. Metr párna by řekl, že k tomu ještě můžu dostat hadří, který stojí 800 korun a je jenom Apple. Uh, Apple kompatibilní, protože nechceš ten displej vyleštit, Jo, jasně, nechceš ho vyleštit, protože bys vyhodil mrtě peněz, tři tisíce navíc, za to, že jsi to sklo vyleštil nějakým obyčejným hadrem. Jo, fajn. Další věc, dneska bych už volil celulár. Já mám jenom Wi-Fi model, dneska bych volal, volil Wi-Fi plus celulár. A bez gravírky, tam mě asi absolutně nezajímá. Tady tenhle ten Apple Pencil, taky bez gravírky. A chci Magic Keyboard. Jo, tady mě fakt jako štve, že buď to bez klávesnice, nebo Magic Keyboard. Nemám tu zalamovací klávesnici. A navíc absolutně nechápu, proč Magic Keyboard stojí 9190 korun. Když třeba, ty to srovnám, jo, budu upřímný, jako na té klávesnici není nic v hodnotě 9000 korun. Kdyby to byl nějaký ultra super mechanický spínače, kdyby ta klávesnice byla vodotěsná, já nevím co všechno, tak jako asi jo, asi přímo hovořím oči. Uměla makra, měla definovatelný RGBčko. Ale ve finále ta Magic Keyboardka je pořád stejná a jediný, co má, je podsvícení, který se zapíná nebo vypíná podle okolního světla. A to je všechno. V kloubu je USB-Cčko. Hele, za 2200 korun Xiaomi nabízí to samý, jenom v kloubu není USB-Cčko. Doslova mají to samý ten samý styl, ten samý podobný styl kloubu, milion věcí podobných, stejná hmotnost. Toto je strašný cenový přepal, ale OK, dobrý, jasně. Hele, kupuješ si Apple, kupuješ si značku, kupuješ si jméno. V pořádku. Nebudu brečet nad cenou. Finální cena takovéhohle tabletu je potom. 75 tisíc, 74 tisíc a nějaký drobný. Budu si ho koupit, je to pro mě must have upgrade, když mám iPad Pročko, M3, M4, ne, není. Ten nárůst toho výkonu tam 100% nebude, 60%. Jo, nebude, ani omylem, to se nestane. Takže upřímně je to pěkný, funkční, dobrý tablet, ale ta exprese toho, že toto je zase ten nejvýkonnější tablet, nejlepší, jasně, bez toho by neprodávali nové modely ale ve finále ten upgrade za to prostě nestojí. Pokud máš doma už nějaký iPad Pročko, toto není must have záležitost. Co se týká naopak, ale notebooků, tady bych řekl, jakože super, až na jednu věc. Design je hezký, jo, podpora AIčka, dedikovaný procesor prostě pro AIčko a M5 je výkonnější než normální M4. Absolutně bez diskuze. Ale. Je tam zase to ale. Jo? Pff. M4 Max je samozřejmě výkonnější. A je zajímavější. Jo? Já osobně dobře, ještě do toho trošičku bouchnu. Já osobně mám Mac Pro a mám Mac Studio. Mac Studio jsem kupoval M1 Ultra pořád fantasticky a fenomenálně slouží a ještě spoustu let bude a Mac Pro bude ještě nějakou dobu trvat, než vůbec vydají další verzi. Jo, protože zatím jsou všude maximálně M Pro nebo M Max čipy, ale další Ultra je jenom M3 Ultra, myslím, i když už jsou na M5. Ten vývoj se mně u Apple úplně nelíbí, že se ten vývoj snaží natlačit co nejrychleji dopředu, aby měli možnost prodávat nový zařízení a ládovat z lidí peníze. Ať už je to v telefonu nový A19 čip nebo tady M5 nový čip, ty rozdíly v tom výkonu nebudou tak drastický, že 3,6 krát lepší, 1,6 krát rychlejší a podobně. Jako o 60% rychlejší, 1,6 krát rychlejší, si představuju, že když budu exportovat na m 4 tabletu 4K video 10 minut, tak o 60% rychlejší, 1,6x rychlejší, si představuju, že na M5C to video budu exportovat 4 minuty. Ne, nebudu. To slova nebudu. Jsem si jistý, že jestliže to na m 4 budu exportovat 10 minut, tak na M5C proučku, iPadu třeba, to budu exportovat 8 minut nebo 9 minut. Jsem si tím stopéro jistý. AIčko samotný je prostě u Apple marnost. Ale slyšel jsem takový rumor, takovou jako hlášku někde z kuloáru, z pozadí, nebo to říkat přesně kde, někde možná Reddit, nebo něco, nejsem si jistý, že by Apple měl otevřít API pro ostatní AIčka. To znamená, že na rozdíl od telefonu třeba středem Samsung, kde mám daný AIčko, se kterým pracuju, tak na Apple, na Apple produktech, bych si mohl vybrat, který AI budu integrovat do systému. Což mě zní jako absolutně fantasticky, to mě zní totálně fenomenálně. Protože nebudu chtít debilní Siri, pardon všem, kdo máte rádi Siri, budu chtít Gemini, budu chtít ChatGPT, budu chtít cokoliv jiného, tak si ji integruju. Povolí mi vyhledávání v kontaktech, vyhledávání v tvé fotkách, prostě vevnitř v telefonu, povolí mi vyhledávání na internetu, povolí mi nějaký jako integrace, povolí mi, co chci, přesně, co chci a budu fungovat s AIčkem, s jakým já chci. Což mě je totálně, totálně dobrý nápad a hlavně, kdyby se tohle opravdu stalo, Apple si tím koupí, řekněme, dva roky pro vývoj svého totálně parádního AIčka. Ale to jejich totálně parádní AIčko by muselo fungovat za a. líp než, že nefunguje a za B by samozřejmě muselo fungovat všude, to znamená po celém světě, nejenom v Americe, ale i v Evropě a podobně, aby to vůbec tady Evropanovi nebo Čechovi nebo komukoliv z Evropské unie stálo za to, aby nad tím přemýšlel. Mně osobně to přijde fajn, jako. Mně se to líbí, já jsem pro vývoj dopředu. Ale na jedné straně oni se snaží hrnout ty spotřební produkty. Na druhé straně opravdový pracovní nástroj stále ještě stagnuje na M2 Ultra. Druhý, jakože solidní nástroj, Mac Studio, pro změnu stagnuje na M3 Ultra anebo M4 Max. Jo? Já osobně třeba s tou M2 Ultra v tom Pročku jsem pořád neskutečně spokojený. To je šílený rachot. To frčí. Je to ultimátně výkonný. Neuvěřitelně výkonný. Ale trošičku mě na Apple vadí, že když už je high-endová značka, když už je prostě něčím v topu, tak se to na druhé straně Snaží vytlačit do extrémních konzumních nechutností. Jakože kupuj, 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 kupuj. Já mám pocit, že Steve Jobs se takhle musí točit, jo? A bouchat se do hlavy, nebo nevím. Jako za mě je to ultimátní přepal. A ještě k tomu, když jsem dneska viděl video Jerry Rick Everything, kde rozebíral Xiaomi 17 Pro a ten telefon je zevnitř pajšlem, neskutečně precizně udělaný. Jo, má duální baterii, má velmi dobře udělaný kamery. Sice nemá tak velký senzor jako má Apple 17 Pro a Pro Max, ale přesto všechno je ten telefon fenomenálně udělaný. Tak čím vlastně Apple exceluje? Apple dojí svý jméno, dokud to jde, dokud to lidi baštěj. Nebo o co go? Já třeba jako Apple neskutečně respektuju právě za tu silikonovou technologii těch M čipů. Lidi na to nadávají. Koupíš si Mac Studio, koupíš si Mac Pro, koupíš si cokoliv. A to už nemůžeš modifikovat. No a co? Hele, dej mě, upřímně, dej mě Windowsácky zařízení, který bude mít výborný výkon, jako fakt fenomenální výkon, a přitom jeho strop spotřeba bude 130 W. 100% spotřeba bude 132 nebo 122. Je mě úplně jedno, že do toho nebudu moct jakýmkoliv způsobem hrabat, že si to budu muset nadefinovat a budu nad tím muset přemýšlet do budoucna. Já mám tady sdílenou rámku 128 GB. Prostě nad něčím takovým bych přemýšlel potom i u toho PC all in one. Ale spotřeba, výkon, na několik let dopředu mám klid. Absolutní paráda. To je fenomenální věc. Jo, byl bych strašně rád, kdyby konečně Windows platforma přišla s něčím takovým. Já nejsem vyloženě ovce, že bych trval na tom, že to musí být Apple, to zařízení, který používám. Já rád budu používat PC, mám tady, po druhé straně mám PC, poměrně zajímavý, se 470 TI, 64 GB ramek a um, 7800 X3D -čkem, AMD. -čkem, jo? Kdyby mě tohle to někdo celý dal do kostky, která je velká jak Mac Studio, a řekl mi, bro, na, zapak 60 tisíc. Neseš je to na elektrice, protože ve stropovém výkonu, v tom maximálním 100% výkonu, to žere míň než písíčko v idlu. <laughs> jo. Chávám se, když na písíčku nic nedělám, mám ho jenom zaplý, žere mi 150-200 W. Jenom tak, jako prostě. Uf, se to točí, jo? A budu mít nějakou sestavu, se kterou budu mít na nějakou dobu klid, k tomu pár USBček na připojení nějakých periférií, nějaký uh, Thunderbolt a jsem prostě vlastně absolutně spokojený. Jsem vysmátej. Takže já to Apple úplně nebaštím. Navíc mě fakt jako ročo, že to vydali úplně potichu. Jo. Tady, tady novej, uh, novej Macbook se mě zamlouvá spíš v tom, že ta technologie se jako opravdu hejbe dopředu. Ale že by to byl jako must have upgrade. A zase jo, to AIčko, bla bla bla, jedna velká rodina, všecko. Proč? Mě by zajímala jedna věc, mám poslední dotaz, nebo poslední připomínku. Proč? Neudělá Apple MacBook klidně jenom proučkovej s dotykovou vrstvou. Filozofie firmy je, notebooky nemají dotykovku. No, moderní doba si žádá něco jiného. A grafici a online tvůrci by chtěli tu dotykovku. A třeba tušku. A moc ten notebook zlomit a udělat si z toho tablet. Nebo ho roztrhnout, jako má Surface 2 v jednom. Jo? Od Microsoftu. Chtěl bych to. No, ale potom by se neprodávali iPady. Ale jo, prodávali. Já mám iPada třeba strašně rád. Ale chtěl bych dotykovku na MacBooku. Pak bych měl důvod já si koupit MacBook. Takhle nemám důvod si ho koupit. No a s tímhle kým tím se loučím? Dejte mi vědět, co vy si o tom myslíte. Čus?